Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovští puritáni. Už jsme si, pane prezidente, zvykli na to, že veřejný prostor obohacujete nejrůznějšími tématy. Ale myslím, že veřejnost ještě doposud nedocenila vaši sexuologickou roli. Vždyť vy jste byl první, kdo do veřejného prostoru uvedl například slovo vagína. Těžko by například některé televizní reklamy vůbec mohly existovat bez vašeho iniciačního vystoupení. Nebo když zjistím, že nerozumím vlastní... Kunda sem, kunda tam. Od bakteriální moc nejde. Myslím, že nejen mě, ale třeba i Jirku zneklidnilo, když jste onehdy vystoupil veřejně proti masturbaci. Naštěstí se ukázalo, že jste myslel tu veřejnou. No tak tu samozřejmě je třeba potírat, že? Ale největší podnět jste nám dal nedávno. Včera v Plzeňském kraji. Když jste odtajnil fascinující okamžik vaší minulosti, kdy jste jako, myslím, 6, možná 37letý přišel o panictví. Samozřejmě celý národ si klade otázku, kdo je ta šťastná, kdo je ona úžasná vyvolená žena, která měla tu čest. No, havlistické hyeny si samozřejmě pospíšily s různými hloupými nápady, jako je třeba tento. Homosexuální lobby kolem bývalého amerického velvyslance zase navrhuje tuto hloupost. Ale mně se podařilo investigativní cestou za pomocí přátel, diplomatů z jedné nejmenované ambasády zjistit pravdu. Snad se na mne, pane prezidente, nebudete hněvat, když odtajním to veliké tajemství. Samozřejmě, kdo jiný by to mohl být, kdo jiný by mohl s vámi strávit vaši první noc rozkoše, než ona, žena žena.